samozřejmě takhle důležitá budova je prostě postavena podle architektonického návrhu tak důležitého architekta. Tato unikátní brněnská kulturní památka, ještě jednou přátelé, spontánní potlesk pro Palác Jalta. Ano, tak tato památka znovu ožívá. A ještě kulturnější, díky ještě kulturnějšímu filmu režisérky Věry Chytilové, Dědictví, ale sakra hoši kulturná. No a co je tady pan Zdeněk Jouko? Taky můžete spontánně, stejně jako pan, stejně jako Jalkě. U pánů vítám je taky oba dva, Leoš Mareš. Můžeme jednotlivě poděkovat skutečně každému. Tady volá Richard Saliba, pan Saliba mi asi prozradil, že Saliba funguje tady. Tak my jsme hlavně rádi, že se nám podařilo dokončit znovu otevřít Jaltu právě v roce, kdy před 90 lety, je to výročí 90 let, kdy Jalta byla postavena. Dneska odpoledne. Děkujeme. A nebo tady, abych to musel asi odražit, otevřit, znovu otevřit. Je to možné, tak detailně si to pamatuju. Vědeckou kalkulačku, ale... Dobrý den. Dobrý den se náměstí a proto jsem vám přistěhovali z Echanta, tak se to přejmenovalo na náměstí Hrubky národů. Vezelo! Nesnáším loučení, jsem dál a v hlavě mě máš. Mně na tom záleží, to zlý a hloupý smaš. Já už přišel na to, proč mám tě rád. Na to, že láska je největší z mých nálezů a strát. Stalo se vám někdy, že jste zapomněli telefon třeba na terase? Stalo se vám to a pak jste tam přišli a ťukali jste na ně a on to dělalo. Museli jste to dát dovnitř. Tak přesně to se stalo. Přesně to se stalo, že nám to najednou ano, prostě přestalo fungovat. Tady vidíte, kam vedou technologie. Já třeba, protože jsem z Berouna, k nám to ještě nedošlo, takže já hraju třeba jako DJ z CDček, jo? Takže... No a ten naštvený to nevadí. Stačí dotyk, střička, ťa písně, ťa vnímá, ťa držíš mu svet, to robí.
přišla, byla jalo.